Tak. No pojď, můžeš. Máme tady život, vysílání, narozeniny. Hodně štěstí, Zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Mikoláš. Hodně štěstí, zdraví. Chceš? Uvíjačku, všechno nejlepší, máma přeje, hodně zdravíčka, bambiček a piček požehnal, lásku moje, já tě dávám do božích rukou, lásku moje, já tě Pane Ježíš ochraňuje, amen, amen, řekni amen. A takhle mu dáš ruku, jo? Tak. Kolasku, ještě Ladiček ti chce popřát. Ještě tady koky Ladička, dáme ručičku. To největší dárek má. Řekni všechno nejlepší. A dej mu dáreček, Nikolasi. Dáreček, koukej, ty máš krásný dárek. A pusinku? A pušinku? Dej pusinku, ne? Putinku. Jej. Honzík. Pusinku. Dobrý. A pusinku. Tomáš šampán? Jo, kde je teda? Nevím. Ještě Estera. Hezký léko, máš kolo? Kolo? Ukážu. Yeah! Jo, počkej. A znova. Teda.
Pravda, na záchodě. Uteklo. To je šampan? To byla pára jenom, to byla pára. To je šampanský. Ty jo, to jsem požerem. No. Pomalinku. Takhle to nebere. Ještě ne. Ale obdivují, říká Jiří Waldmajer pro stavařský magazín Dek. Najdete v něm exkluzivní. Tady má Mikulášek, tady má Hončík, tady má teta. Čekáme na Esterku, tady máš ty. Připít. No, Ládě, pojď. Na zdraví, lásko, Hlavně, aby si byl zdravý a požehnaný po celý Na život. zdraví. Tě Ježíš vedl. Na zdraví. Tady zdraví. Tady je oslavenec. Líbí se ti dárek? Jo, dobrý. Hezký, jo. Na zdravíčko. Ale. Ještě?